5. června vyšla dlouho očekávaná remastrovaná kolekce her Common Conquer a taky jeho pokračování nebo spin Red Alert. Remastrovanou verzi jsme s Jirkou podrobili takovému jako kontinuálnímu několikadennímu zkoušení a rozhodli jsme se vyjádřit ten náš verdikt tímhle tím způsobem, to znamená neformálním pokecem o tom, jak se nám tahle hra líbila, jak se nám případně v některých bodech nelíbila, co všechno přináší, a zda byste si měli či neměli. Your efforts have landed us here, my faithful friend. The temple is complete, and we are about to embark upon our greatest exploit. You're in for one hell of a ride. My jsme si tentokrát říkali, že bychom to mohli pojmout trochu neformálně, nebo možná ještě neformálněji než obvykle, protože tohle povídání bude určitě plný nostalgie, vzpomínek, protože právě toto představuje ty remastery obecně a i tenhle ten trošku takový obchod s nostalgií, sázku na tu nostalgickou strunu. Ale já tady jenom na začátek vyjmenu aspoň to nejpodstatnější, co ta kolekce vlastně obsahuje, Command and Conquer Remastered Collection a kdo na ní vlastně dělal. Že to jsou ti bývalí, někteří bývalí výváři ze studia Westwood, který dneska už neexistuje, kteří pracují ve studiu Petroglyph Games, nástupnický tým a jim pomáhali třeba Lemon Sky Studios a určitě bychom si měli říct i to, co nám tato kolekce nabízí. No, to znamená první dva díly této série rozdvojený, to znamená původní Command and Conquer a první Red Alert. Navrh všechny datadisky, co byly k dispozici, mise, které třeba pocházely z konzolových verzí, nejrůznější bonusy, ku příkladu filmečky z natáčení nebo, nebo ty filmečky, které nás provází těma jednotlivými misema, ale ještě bez těch jako efektů, který tam přibyli v rámci postprodukce. Můžeme se těšit na editor, samozřejmě na tu přepracovanou grafiku, přepracovaný audio, ať už se týká zvuků, tak i třeba toho doprovodního hlasu EV, který nás provází, jubox, v němž máme možnost si um, nastavit ty nejoblíbenější skladby, které nám můžou hrát k tomu, ale ke všem těm bodům se určitě dostaneme v průběhu. Určitě je to tak. Můžeme možná začít ještě u toho konkrétního vymezení, co je teda obsahem. Ty jsi říkal ty rozšíření, tak já jenom teda dodám, že je to cover operations pro Commandant. Conquer a pak Counter-Strike a Aftermath pro Retalert. Obě ty hry se pouštějí zvlášť, nejsou součástí jednoho launcheru, takže když jste v menu, tak jste v menu prostě jedný potažmo druhý hry, to si vyberete sami hnedka ještě před tím spuštěním. A co se týče čísla, já myslím, že impozantně z nich, když řekneme, že k dispozici je těch misí jako kolem stovky, což je opravdu jako šílený skoro až. Je to super. A navíc celá tahle věc stojí 20 dolarů. A já vím, že je to určitě jedna z bodů, nebo jeden z bodů, který tady zazní někde mezi jako kladama. Uh, já ho tady zmiňu proto, protože i tohle je určitě něco, co byste měli vidět hned na začátku, protože to možná i trochu změní ten pohled na tuhle tu hru. Máš velkou pravdu, ta cena ta se určitě bude hodně točit okolo toho výsledního hodnocení, okolo té známky. Už jsme to tady Stop pochopitelně pro. probírali před tím videem, protože ta cenovka je velmi lákavá, je jako příznivá pro hráče a výměnou za velmi nízkou cenu získáš skutečně velký množství obsahu, nejen výjmenováním, tak jak co tady padlo, že to je několik her a několik datadisků, ale každá ta hra je skutečně jako našlapaná, tím obsahem přináší nejrůznější bonusový nebo na standardní funkce, což je samozřejmě super. Ty jsi tady zmínil víc než to v misí, které jsou dostupné v rámci těch nejrůznějších kampaní. Já bych mohl přidat další číslo, když mluvíme v řeči těch statistiky. A sice víc než 250 map pro multiplayer, který je samozřejmě taky přepracovaný, modernizovaný, tak aby fungoval na moderních systémech, hmm. ale zejména si měl veškerý ten komfort, který s největší pravděpodobností očekáváš. U nicméně říct, že v tu tuhle chvíli, výváři na to upozorňovali už předem, není k dispozici ještě podpora hraní přes LAN, je k dispozici pouze podpora hraní přes online. A ačkoliv my teda uh, jsme jako nezačali ještě povídat o těch dojmech z toho samotného hraní, k tomu se dostaneme za krátko, tak k tomu multiplayeru, abych krát chtěl říct, že uh, ačkoliv funguje, zkoušel jsem ho, hrál jsem ho a neměl jsem nějaký extra problémy s tím, že by mě to vykopávalo mm. nebo že bych prostě uh, měl nějaký jako problémy technického rázu, tak mě třeba vadí, že na konci, když dohraješ, tak v tom lobby uh, nezůstanete. To lobby se mm -hmm. rozpadne. Takže pak znova musíš nahazovat kamarády, znova musíš uh, je obepisovat nebo nějakým způsobem s nimi komunikovat, což uh, není, uh, není prostě úplně jako pohodlný a vlastně moc nerozumím tomu, proč to v moderním Chápu. remástru uh, není ošetřený. A zároveň uh, taky se vlastně nemůžete v té hře nějak efektivně všichni kolektivně vzdát. vzdávají se všichni hráči jako jednotlivě, zůstávají, jsou nahrazený umělou inteligencí a tak dále. Takže vlastně ani když se něco takového nepovede, tak prostě máte jenom tuhle možnost postupně z té hry kvitovat a zase se spojit teda znova. Tak to jenom, k tomu, jenom k tomu multiplayeru, který prostě ve hře funguje a určitě i on rozeznívá ty známé struny nostalgie, které prostě tady jsou s tím spojený úplně pevno. Pojďme si teda prosviště ty jednotlivý body, které no, který ten remaster, tu vylepšenou verzi definují a začneme asi tím nejzásadnějším a to je grafika, to jak ta hra vypadá na pohled a já musím zdůraznit hned na začátku, že mě prostě neskutečně baví, když nám vývojáři umožní přepínat plynule Přímo za chodu, tady to jde od slova jde s tiskem jediný klávy. Defaultně je to mezerník mezi tou původní grafikou yes, ne? nebo něčemu, co se té původní grafice co nejvíc blíží, a mezi tou modernizovanou grafikou. A v jakýkoliv moment mám zájem vzpomenout si na to, jak ta hra vypadala, a nebo třeba hrát v tom původní grafice a naopak si říct, OK, tak tohle to si přesně pamatuju, teď to vypadá takhle. Chtěl bych se přesvědčit, jak to vypadá v té nové verzi. Tak nemusím ani jít do nastavení, nemusím samozřejmě tu hru vypínat nebo nemusím přerušovat hmm. tu misi. To je kouzelní, to přepnutí je plynulý ani se nikterá jako nezadrhne, což je samozřejmě skvělý. A s tím se pochopitelně pojí to, jakým způsobem ten remaster, ten upgrade té grafiky probíhal, že tady skutečně na tom cítí, že na tom pracovali ty původní výváři, že k tomu přistoupili nesmírně pečlivě prostřednictvím těch vývářských dinčů nás tím ten tým, ale i EA seznamovali, s jakou péčí se věnují každý jednotlivý budově, každý jednotlivý jednoce, tam, kde neměli dostatek referenčního materiálu, protože skutečně se tady bavíme o rozpixlovaných panácích, složených no, pár bodů, tak využívali nejrůznější ty filmečky, artworky, doprovodnou grafiku, dobovou z půlky 90. let, která se tehdy objevila a která umožnila třeba pohled na ty jednotky budovy nebo z jiného úhlu, nebo nebo jsme měli možnost patřit ve větším detailu než přímo v té hře, a častokrát si to i vzájemně muselo odporovat a autoři museli hledat jakýsi kompromis, mm -hmm. tak, aby se trefili do vkusu všem hráčům, což je nesmírně těžký, protože každý z nás si to pochopitelně představoval trochu jinak. Mm -hmm. Určitě. Pokud bych měl překročit k tomu nějakým hodnocení a určitě se k němu dostaneš i ty, tak já musím říct, že já jsem vlastně byl docela příjemně šokovaný tím, kolik se z té starý, rozpixelovaný, detailně teda nikoliv detailní grafiky může stát něco, co vypadá takhle hezky. Samozřejmě pořád to musím brát v kontextu toho, že ta hra je prostě 25 let stará, nebo hmm. jak to přesně vychází. Takže samozřejmě to prostě nemůže vypadat jako nějaká moderní hra, není to žádný remake, je to prostě remaster. Ale mně přijde, že jako po technické stránce udělali lidi z Petroglyfu maximum, že mm -hmm. ta hra je opravdu maximálně plynulá, to přepínání je zcela uživatelsky příjemný a navíc opravdu si myslím, že ten kontrast je strašně vidět. Jediný, co bych možná malinko jako ze sebe vytknul té moderní části, mm -hmm. tak je to, že mi přijde, že občas tam nejsou třeba úplně dobře akcentované stíny, řekněme, těch budov. Samozřejmě tam jsou různé na té mapě jako terénní překážky, byť samozřejmě znázorně v tom 2 mm -hmm. prostoru, to znamená, že prostě nějaký stíny tam jsou a i ty budovy nějaký vrhaj, ale prostě občas mi přijde, že ty, že ty budovy v té nové grafice stojí tak strašně jako bezprizorně na tom místě a jako hrozně vidí, že prostě nepatřejí na to mm -hmm. místo, že je to něco, co tam dal ten hráč a že to není jako přímá součást Rozumím. té grafiky. Tak takovýhle pocit to mi vyvolávalo, ale samozřejmě jako v kombinaci s tou rychlostí, v kombinaci s tím, jak se ty panáci pohybují a tak dále, co v té hře děláš, tak to určitě není něco, co bych jako sledoval při každém mm -hmm. hraní. Jenom mm -hmm. jsem si toho všiml, když jsem to hodně, hodně zkoumal. Já s tebou souhlasím do té míry, že to do určit Tý, e, míry máš pocit, že to vystupuje z toho tak, světa, ano, protože najednou tím, že ten detail je mnohem podrobnější, tak najednou máš možnost všimnout si věcí, které se dřív jako schovaly mm -hmm. nebo byly do určité míry zastřený. A bavíme se tady jako o nějaký tip top grafice ve 4K, ale to neznamená, že tam neobnaží něco, co už se netýká jenom té grafiky, ale toho, jak je ta hra designovaná, protože samozřejmě ta grafika pořád musela odpovídat Stopa. tomu primárnímu ná, jako návrhu. Já musím říct, že mě třeba nadklo to zúmování, do extrémní blízkosti až nepohodlný z pohledu hraní, nebo skutečně, že můžu použít velmi vzdálenou kameru, to je mi sympatický, co by hráči, že prostě takovouhle funkci potřebu očekávám. Je skvělý, že se na ten remaster nabalí. Zároveň ta hra má velmi nízký hardwareový nároky. Ano. A mluvil jsem tady o tom, nakolik obdivu tu práci těch vývářů, ale pokud můžu to tomu taky něco říct, tak bych jenom doplnil. Byť si uvědomuji, že se jedná o jako výsostně subjektivní pocit, a ne úplně jako něco, co jde jako exaktně vyjádřit, že já jsem z nějakého důvodu větší část toho času strávil s tou původní grafikou, Aha. protože mě ne vždycky ta nová podoba sedla. A mm -hmm. to je prostě jako o vkusu. No to, tím vůbec nechci říct, že je to ošklivě zpracovaný nebo něco, ale mě prostě z nějakého důvodu ne všechny ty scény se mi líbily. Dokonce jsem některé ty scény nebo to, jak ten svět byl původně vyobrazený, neúplně poznával a možná. Protože ta nová grafika má být jako sází na realizmus, byť mm -hmm. ve dvou rozměrech, tak mě něco z té jako stylizace, která byla vlastní originálu, i když se samozřejmě v té stylizaci snažil o realistickou grafiku, bylo jako sympatičtější. Já nevím, třeba jak jsou zpracované pobřeží nebo hory, je, jo? nebo některé ty potoky, že něco zůstává na té fantazii a něco se mi možná na tom líbí do dneška, když to víc jako Rozumím. zůstává na, na té fantazii, podobně jako u těch jednotek, mm. než když vidím ten terénní vůz zpracovaný do posledního detailu. Ale není to výtka. V pravým slova smyslu, protože mám tu tu možnost volby. Je to spíš, jaký se pozastavím nad tím, že vidím tu ohromnou práci, kterou do toho tým Chápu. dal. A přesto nejvždycky jsem třeba úplně stoprocentně to byl ochotný ocenit. Hmm. Vedle úpravy, respektive vylepšení té in-game grafiky, tak samozřejmě tím remástrováním prošly i legendární filmečky, řekl bych, který samozřejmě lepí k sobě ty se se kampaní v obou těch hrách a určitě se staly takovým jako internetovým historickým memem prostě a nějakým, nějakou připomínkou. Tak jasně, ty taky museli projít nějakým tím vylepšením, ale to není tak jednoduchý jako v případě té herní grafiky. Mm. a nutno teda podotknout, že ačkoliv jako objektivní překážky, jak zvětšovat prostě pidi, pidi videa prostě v malinkatým rozlišení, tak aby vyplnili obrazovku neškoly prostě v rozlišení 4K, že to jako není jednoduchý, není to snadný. Mm. Uh, tak přesto já jako nejsem spokojený s tím výsledkem. Je to na nich nejvíc znát. Ne, je to na prostě. nich strašně znát. Mm. A vlastně se jako říkám, že asi bych se snažil třeba přijít s nějakým jiným řešením. Jako přiznat to, že to nezvětším do 4K, že to prostě zvětším jako do nějakého menšího rozlišení a že to prostě nezobrazím na té obrazovce celý, že to Klopu. prostě někam zasadím nebo, nebo tomu dám nějaký rámeček. Prostě něco. Jako přijde mi, že tady už tu dobrou službu to drastické zvětšování hmm. prostě neplní. Jo? A opravdu některé jako ty scény jsou hodně, ale opravdu jako hodně rozmazaný, hmm. hodně rozpitý, jo? když je těch postav víc, třeba v nějaký zasedačce, jsou takový obvyklý záběry mm -hmm. že, do té hry. Tak prostě tam je to hodně vidět, a ty detaily v obličích prostě nejsou. Jo, a vypadá to možná ještě hůř než ty původní videa, ale zase, jo, je to prostě to takový pocit. Co prostě. nejde, přesně, co nejde, jako uh, samozřejmě vytvořit, udělat, ty zdrojové materiály nejsou, uh, není co zvětšovat. Ale je. já ocením tu snahu, protože víme a informovali jsme o tom v novinkových souhnách, nakolik se autoři snažili najít ty původní záznamy, Jasně. což se nepovedlo, a že třeba nakonec využili konzolové verze. Což můžo šokovat, ale ty konzolové verze prostě. Měli ty filmečky v lepší kvalitě, tak že k něčemu se i PCčkářům ty konzolové verze po letech hodí podobně, jakože do té PCčkové verze teďka přebyly konzolové mise, které byly extra součástí PSDničkové verze nebo verze pro uh, Nintendo 64. No a když o tom mluvíš, tak samozřejmě pro spoustu nepamětníků, nováčků bude asi úsměvný sledovat ty uh, filmečky nejen jako z toho technického pohledu nebo nejen kvůli tomu technickému zpracování, ale kvůli té samozřejmě hrané 3D animaci, kvůli těm úsměvným hereckým výkonům. <laughs> <laughs> nebo zvláštnímu jako spojení jako živých herců a předrendovaných pozadí, to jsou, ale to je něco, co k tomu to ty ty měmy, jak jsem patří. Říkal. To je Jasně. vlastně jako, jako součást toho kouzla. To opět pro. není kritika. Přesně tak. Uh, no, co se týče nějakých dalších aspektů, určitě uh, musíme přejít i k tomu, co se nám třeba tolik nezamlouvá nebo nelíbí v té hratelné hmm. části. Uh, pokud tam teda ještě nemáš nějaký výrazný plusy, uh, spíš takový jako poznámky, jako, že Jasně. editor mi přijde, že je funkční, uh -huh. líbí se mi, spouští se zvlášť, tak jak si tak to je tak třetí, třetí taková, taková noha, funkce, která se spouští a je to super, že je tam od základu k dispozici, že samozřejmě hra podporuje ty modifikace, u, u nich je to ještě lepší na Steamu než na originu, protože tam máš přístup k workshopu a ta jejich instalace ano, je velmi snadná. Líbí se mi, že když do té hry někde přebyli něco navíc, to znamená třeba jako animace upozorňující hmm. na remaster jako takový, nebo přepracovaná volba těch misí, nebo to, takže má tu krásně jako vkusně nevkusnou 90-kovou stylizaci, že se do toho skutečně autenticky autoři ponořili, samozřejmě tam možnost že zabojovat si asi v, jako doslova tady v domácí kraji, to je něco, co lidi bude bavit, že Česko, Ostrava a tak dál. Líbí se mi pořád ty pestrý mise, Mm -hmm. Což je něco, co neberu jako samozřejmě, že jsem byl po letech překvapený, jak jsou ty mise prostě pořád pestrý. To se mi uh, líbilo. Ujíčko přepracovaný se ano, mi líbilo. Jasně. I když by ten interface mohl být ještě minimalističtější, podobně jako se říkalo třeba u toho vylepšeného Warcraftu tak. trojky, tak mám pocit, že tady ta práce jako je s tím interfejsem znát, že se s ním prostě uh, líp pracuje. Uh, ten jukebox, ten jsem zmiňoval. Ten byl mimochodem skvělý, ten jsem chtěl já potrhnout, mm -hmm. protože uh, ta možnost namixovat si tu hudbu, jak ty sám chceš, jo. vybrat si ty oblíbené skladby, navíc tam přibyly i nějaký nový přímo Franka Klepackýho, takže je možný opravdu si to hezky uh, narovnat. A pro mě to bylo třeba docela důležité, protože ta hudba pro mě je jako nedílnou součástí mm -hmm. toho celého zážitku, čili to se mi moc líbilo. A ještě když jsem v tom menu, v tom nastavení, tak vlastně i jako velmi rozsáhlý možnosti jako přenastavit si to vládání, jak sám chce. Jo, jak sám, si na jak sám prostě mm -hmm. za vhodný, Takže jako alespoň na tomhle místě je, se výváře jako snažili promluvit prostě na ty současné hráče jo, jo, jo. a říct jim, jako, hele, nesedívám to z minulosti, jo, nechcete prostě mít jako uh, tohle archaické vládání, udělejte to, nebo I možnost hejbat kamerou prostě jako na kolečku nebo tím třetím tlačítkem, přesně, přesně. nebo prostě kdo to jak má nastavený. Což jsou jako docela super zlepšováky, které nemusí využít každý, mm -hmm. ale právě každý z nich má možnost si vybrat něco. No a v obecní rovině právě možná kvůli tomu, ani ne díky tomu, kvůli tomu, že se ten žánr real-time strategií v posledních letech tak nevyvíjí, tak mám podobně jako u toho Warcraftu prostě pocit, že ačkoliv tady je znát, že se do toho ten zub času zahlodl hmm. a že už prostě jsme zvyklí na trošku jiný typ strategií, tak pořád jako Command and Conquer prostě i Red ale trochu by strašně dobře té zkoušce časem odolává, no, protože jasně. pořád tá, Mluvil jsem už o té pestrosti misí, ale v obecné rovině mi přijde, že spousta těch principů, který tehdy jako ustanovil nebo rozvíjel po Duně a že, že, to je něco, co prostě pořád hráče oslovuje a co hráče baví. Že to ne nehrál jsem ty mise a neříkal jsem si, pane, že to je tak zastralý, no to je směšný tady ne, to... tohle obsadit nebo vyhodit. Do... Ne, prostě úplně normální mise a to mě na tom bavilo. Hmm. No ale dobře, tak pojďme teda k těm věcem, který už tak dobře neznějí, nebo který se nám už tolik nelíbily. Já to vykopnu taková technikálie má. Dobře. Uh, já jsem to hrál, měl jsem to jako puštění na pozadí a zjistil jsem, že to takhle nebudu moc hrát, protože téměř jakýkoliv Altap mi tu hru zničil. Hmm. Uh, po Altabu 5 jsem měl obrazovku, mm -hmm. Nebo jsem třeba nemohl scrollovat mapou mm -hmm. vůbec, a to je prostě něco, co samozřejmě jde asi opravit. Mm -hmm. jo, nějakým pečem, to asi je něco, na co si nestěžuju sám, ale to mi vlastně nepřímě překvapilo, jo, že jsem prostě nemohl uh, to přerušovat to hraní. Tak to je třeba jedna z těch ano. věcí, která mě vadila. Uh, dál, co jsem si říkal, jako takhle to fakt znělo uh, u zvuku třeba vozidel. Když máš právě už nějaký ty průzkumný, nějaký GP a podobně a jezdíš si po té mapě, tak mi to znělo hrozně jako, jako vysoce. Ten zvuk mm -hmm. těch, těch aut, ale možná je to jenom něco, co si byl pamatuju, takže to mi přišlo třeba No a uh, jak už jsem říkal na začátku, to multiplayer, uh, ten multiplayer, si nedrží to lobby, to mě mm -hmm. jako vadilo mm -hmm. docela dost, to mi vadí u každé hry i moderní. No a pak už uh, nechci úplně přecházet do těch bodů, které jsem chtěl zmiňovat ty, takže uh, klidně to nadhoď, ale i v tom se s Jirkou shodnu. No, já se vrátím uh, jenom v krátkosti k tomu chodu. Mně mm -hmm. se nestalo, nebo jsem nezápasil s tím, co jsi zmiňoval ty, protože jsem prostě nepřecházel, nealtaboval mezi prostě hrou a, a Windows, ale asi dvakrát se mi stalo, že z nějakého důvodu, Hra prostě běžela strašně pomalu, když jsem ji vypnul a znova zapnul, tak pak fungovala úplně v pohodě. Jako kdyby najednou Flaště. prostě kus výkonu byl někam odčerpaný, ale samozřejmě mi na pozadí žádný programy neběžel. Ne. Zmínil to jenom z toho důvodu, že jsem si na to vzpomněl, protože si mluvil o něčem podobném. Já body, který tady mám, ty kritiky, musím předesnat, že si u všech uvědomuju, že jsou součástí autenticity, že vývojáři tam nenechali zlenosti, ty Jasně. věci, které já budu jako kritizovat nebo je budu spochybňovat, že jsou tam zanechaný záměrně, ale kladu si otázku, jestli jsme neměli taky dostat možnost nějaké volby, i když to zní jako příliš velký luxus a vybrat si, jestli třeba nechci chytřejší AI, chytřejší pathfinding nebo možnost prostě schromažďovat jednotky, které vyrobím v některých budovách, prostě na nějakém konkrétním místě. Takže abych to rozvinul, pathfinding je prostě katastrofa. Byl katastrofální už ve své době. Já jako nechci se navážet do starý prostě klasiky, ale no prostě nefungoval nikdy moc dobře. Z dnešního pohledu je prostě hrozný prostě dostat ty jednotky přes most, jim řekneš, že mi někam zautočili, půl to začne objíždět zpráva, půl zleva, umíráš nebo, nebo prostě přicházíš o ty jednotky, protože chodí jsem, přes to protože pole, prostě chodí nejrůznějším nešikovným způsobem. <laughs> Samotný chování, a když nemluvím jenom o chůzi, Aha. je prostě kolikrát trestuhodný, kdy prostě neopětují třeba Pravda. palbu, přesila tvých jednotek, který stojí u nějaký budovy právě protože tam byly naverbovaní nebo tam byly ty vozidla vyrobený, se nechává odstřelovat z dálky a vůbec na to nereagují. To by se prostě stávat nemělo. Jasně, že tam třeba jako v moderní strategii nemusí být různý stavy, jak na tu palbu reagovat, útočit jako bez vyzvání nebo jenom opětovat, ale Jasně. prostě něco by ta, ty postavy měly dělat. No a s tím se přímo pojí to, že nemůžu nastavit to schromaždiště těch jednotek, hmm, což mě to jako taky mrzelo. Ale současně musím na tomhle místě dodat, uvědomuji si, že drtivou většinu těch chyb budou prostě řešit modifikace a Stopa. řadu z nich už modifikace řeší. Takže je otázka, nakolik se jako za to do autorů v uvozovkách navážet nakolik to kritizovat, když je tu na to snadný lék, ale prostě hodnotím produkt, základní verzi a prostě u těchto těch momentů hmm. jsem si neřekl, je to špatná hra, ale kladl jsem si otázku, jestli to tam musí být, anebo hm, poslední věc, jako to nastupování těch vojáků po jednom, po jednom. Do, to, do těch transportérů. <laughs> to, a, a když někam náhodou klikneš, tak se ten celý proces přeruší. Jo, prostě, jo, jo. Tak to, to je jako něco, čemu jsem prostě odvyk, jednoduše, ale možná jsem už jenom zmlčany. Jasně. Já poslední věc, kterou já jsem vlastně nezmínil, když jsem vypisoval nebo vypichoval ty svoje první uh, jako chyby, tak nebo chyby, nějaké nedostatky, tak ještě mám tady oznamený podivný výbuchy i v té HD verzi, ale možná je to prostě jako daný tím, že výváři zkrátka chtěli být věrný uh, tomu, jak to vypadalo v té, v té původní verzi, ale možná bych čekal jako takový bohatší, prostě záblesky těch nějakých ohňů a, a podobně. Chlaplu. Když prostě rušíš nějaký nějaký uh, základny, nebo prostě nějaký budovy toho nepřítele. Každopádně, to je asi jako všechno skladů, mm -hmm. záporů, uh, čili nezbývá, než jako vyřknout nějaký finální ortel. Klidně se toho ujmi. My jsme se s na tom shodli v zásadě, takže jsem vlastně rád, že jsme došli k podobnému výsledku, že na tom máme podobný názor, i když to samozřejmě to není jako pravidlo nebo nutnost. Rozhodli jsme se dát tomu tomu remástru hodnocení 8 z 10, ale samozřejmě i já opakuju to, že těch modifikací vychází hodně a je opravdu jako na vás, jestli chcete být těmi, kdo chtějí tu hru vyšperkovat a nebo jestli jste prostě chtěli od petroglyph od EA dostat hotový produkt už v tom základu ale já myslím, že minimálně na té týmové verzi je to tak dostupný a jednoduchý, že za těch 20 eur je to vlastně jako super. A 80 je jako hodně dobrá známka, nezapomeňte na to, to není nic podprůměrný. A věřte nám, že prostě ano, ta cenovka tohoto toho počinu kolekce nás nutila do poslední chvíle uvažovat i o vyšším čísle, rozhodně jsme nevá, neuvažovali nad nižším číslem, ale prostě jsme si řekli, že jsou tam určité věci, které ne, že nechceme odpustit, ale které bychom v té známce měli reflektovat. Tak jo, tak to je všechno a brzy na viděnou zase u nějakého dalšího videa.